Zdravíčko, v minulém díle jsme byli s ostatními kolegy na výpravě v Runic Dungeonu a v tomto díle poprvé zkouším novou věc. Totiž tento úvod nahrávám až po natočení celého dílu. Říkal jsem si, že to bude lepší, že vám budu moci lépe vás předem upozornit třeba na některé věci, které se odehrají a podobně, když už budu vědět, jak to vlastně dopadlo. Takže uvidíme. V tomto díle uvidíte jednak automatizaci Tinker's Construct PC a pak taky výrobu nějakého toho Crusheru, Rock Crusher z Railcraftu, myslím. Samozřejmě, pokud by se v tom díle odehrálo něco, co by mělo být pro vás překvapením, o čem usoudím, že si to lépe užijete, když to nebudete dopředu vědět, tak vám to nepovím, ale to asi jenom výjimečně. Já si myslím, že klidně většinu věcí je lepší říct předem. Takže uvidíme, když tak dejte vědět, jestli si myslíte, že to je dobrý nápad, nebo naopak špatný. A to bude zatím vše. Takže předávám slovo Peklimovi z minulosti. Pokud jste se dívali na díl z Runic Dungeonu, s výpravou do Runic Dungeonu, tak jste viděli, že jsem tam nazbíral spoustu zajímavých věcí. Nespíme? Co? Klidně můžem. Nazbíral spoustu zajímavých věcí a teď jsem vyhodil spacák. Takže už polevila má krize s nedostatkem surovin, ale taky jsem byl těžit a v peci má momentálně rozpustěno 256 ingotů ironu. To jsem natěžil v branch mineu. Teď už to jde ještě rychleji, protože mám už hammer steelový, který jsem si udělal. Takže s tím se těží 3x3 a je to frajeřina. Také jsme upgradili na novou verzi Infinity a jak je vidět, už opravili ty textury, takže konečně mám PC tak, jak byly původně myšleny. A čím bych dneska začal je, že bych si zautomatizoval tady tu Tinker's Construct PEC. A mám z toho docela radost, myslím si, že to je automatizace, kterou jste ještě nikde jinde u nikoho neviděli takhle to řešit. Já jsem to teda nikde neviděl, celé jsem to vymyslel sám, hedge, ale ono to není žádná, jako žádná nic extra. Ale bude to, myslím si, zajímavé využití celkem málo využívané součástky, kterou jsem našel ve vesnici při své výpravě a jde o RF Tools zařízení, které jsem si někam schoval, tady sequencer. Našel jsem, byl tam domeček, který byl RF Tools domeček a našel jsem tam sequencery, dva ideální. Takže automatizace vypouštění věcí z Tinker's Construct PC. Nejjednodušší v zásadě metoda bývá, že se tu dá nějaké jakoby hodiny, counter nebo jak se to jmenuje, podíváme se teoreticky, to bude nějaký red něco mod, si myslím. Já si myslím, že to znáte, to se celkem často používá právě v začátcích hry. Tady to vypadá, že ta Tinker's Construct PEC s námi ještě půjde dlouho, protože například ozubené kolečka se asi odlévají pouze z téhleté PEC, takže se jí asi hned tak nezbavíme. A tím pádem by stálo za to si ulehčit práci a zautomatizovat si to. Nenašel jsem tuhle věc, možná clock, kdybych třeba zadal, ale to asi taky nebude ono. Jo, tu je redstone clocks, extra utilities, vyrábí se docela nenáročně,
A ten se dá nastavit, že v pravidelných intervalech vlastně vysílá nějaké impulzy. A impuls, který se přivede tady do té kostky, ve které je ten zobáček, tady do té pomyslné kostky vzdušné, způsobí, že se spustí vypouštění obsahu pece. Takže když to nastavíte ty impulzy správně, aby to stihlo za tu dobu vytéct a stuhnout, tak se dá přivádět neustále další a další impulzy a vypouštět další a další kostky. To je ta nejjednodušší varianta. Další možnost je tady dát nějakou trubku, nebo případně tady mám ten fluid tank, který má takové GUI, že se mu dá nastavit například z jedné strany, aby měl push, z druhé strany pull, aby prostě z jedné strany přijímal, z druhé strany vysílal. A dal by se taky, ukopnul bych zobáček, dal bych tady ten tank, nastavil bych mu, aby tady z té strany ze zadu nasával a do spodu vypouštěl a zase on to zvládne vypouštět prostě kontinuálně neustále dál a dál. Případně se mu dá nastavit, aby reagoval na redstone, takže by to šlo vypínačem vypínat. No, ale já chci ještě luxusnější variantu, totiž když v té peci je více různých slitin, tak já bych chtěl, abych tam si nastavil, kolikrát to chci zopakovat ten cyklus, že chci třeba vypustit 5 těch velkých kostek a pak se to má zastavit. To si tam nastavím, pustím to a jdu pryč. Nemusím u toho stát a hlídat, abych to včas vypnul, aby mi to nezačalo vypouštět ty další kovy, které jsou tam v pořadí, kterých tam třeba není tolik, abych s nimi zaplnil celou tu kostku, že jich tam není 9 ingotů. A tohle se chci zbavit. Takže chci zařízení, kde nastavím kolikrát a nestarám se, ono mi to tolikrát vypustí. Takže to mě napadlo, že využiju tady ty sekvencery, které jsem našel ve vesnici. Kdybych je chtěl vyrábět, tak vypadá to neškodně, ale tady ta machine base je rafinovaná mrcha, všechno se dá stone slab, ale machine frame a dokonce rezonant musí být. Což znamená lasery, crushed obsidian, což znamená zase rock crusher, v něčem jiném se to udělat nedá a tak dále. Takže naštěstí já mám z vesnice, takže může použít už teď, jinak bych asi stále ještě nemohl vyrobit. Takže tím pádem si tady asi dost ještě mi ubyde místa, ale základním podmínkou, aby to fungovalo, je dát hopry tady pod ty vypouštěcí stolíky. Takže si vyrobím hopr, to by neměl být takový problém. Mám tu dokonce čestku, ale budu potřebovat teda dvě čestky, protože dva hopry. A nějaké železo tu mám, takže bychom mohli využít otazníkových funkcí. Šup a mám dva hopry. Dobrý, ještě vlastně stejně potřebuji dvě čestky, protože to musím vypouštět do něčeho a nemám dřevo. Tady je krafták, ten mi nepomůže. Že by už mi docházelo dřevo. Jo, zase zapomněl jsem, že tady mám. Tady bude dřevo a to hlavní dřevo je tady, je tam 462 oak woodu. Jo. Takže ještě dvě čestky, do kterých se bude vypouštět ten, nebo do kterých bude ten hopper přesouvat výsledek. To jsem udělal blbě, dobře, jedna čestka a ještě jedna, ale tak, dobrý. Takže čestka a hopper, čestku dáme zde, hopper dáme zde, aby mířil do čestky, tím pádem to po zatuhnutí automaticky vyndá to, co tam stuhne. Totéž zde. Tady mi do toho zasahují ty stolíky, brzo asi bude nějaké stěhování, abych se tu zase nějak vešel. Takže hopper mířící do bedny, tak, teď nevylezu, aha. Tak, takže tím máme zařízeno odtok, řekněme. A teď si můžeme ukázat, jak funguje ten sequencer nejdřív trošku. Nemám tu náhodou lever, nemám tu lever, tedy si vyrobíme lever, nebo lever. Jo, můžeme. Můžeme si udělat stejně, dobře, lever. A ještě si udělám tlačítka dvě, kamena neudělám, protože potřebuji hladký kámen. Dvě tlačítka, tak. Takhle nějak by to mělo fungovat.
A ještě nějaký redstone si vezmu. Tak. Sequencer. Když ho položím, tak míří ode mě. On má značku vstup a výstup. Modrý a oranžový. Do modrého vstupu se přivádí redstone signál. Já tam dám tlačítko. Aha, nedám, protože nemáme ještě verzi XY, takže tam dám kámen a tlačítko, je to tak? Uvidím, myslím, že jo. A tady dáme si redstone nějaký, aby bylo vidět, co to dělá. Tak. A ono to teď běží. Jak to, že to běží? Ano, já chci verzi... Tady. Tak, to má několik režimů. Tady je nacvakaných spousta. To všechno vynulujeme. Tady se dají rožínat a zhasínat čtverečky. Tak. Sequencer. Když v tomhle režimu, který jsem si nastavil, to znamená once one, je tu napsáno, že když přijde redstone signál, tak projděte jednou tu celou trasu, jakoby. A když přijde redstone signál, tak tady začne běžet, jakoby, řekněme, nějaké neviditelné ukazovátko. Běží takovou rychlostí, jaká je nastavená tady. To je počet tyků. Takže když víme, že třeba 20 tyků je za sekundu, tak když to dám 20 tyků, tak to znamená, že to pomyslné ukazovátko každou sekundu přejde o jednu kostičku dále. 20 tyků bude trvat jedna kostička. Jede to tak, jak se čte, prostě zleva doprava, zhora dolů postupně. A když je zacvaklý, tak to znamená, že redstone signál je. Když je zhasnutý, tak to znamená, že redstone signál není. Teď jsem tu 3 zacvaknul. Když teď přivedu, zmáčknu to tlačítko a přivedu redstone signál, tak tady začne běžet to ukazovátko, takže tady bude sekundu, bude ten redstone signál na výstupu rozsvícený, sekundu zhasnutý, sekundu rozsvícený, sekundu zhasnutý, sekundu rozsvícený. Dáme ještě, aby to bylo vidět, dáme 2 sekundy rozsvícený, takže sekundu, sekundu a 2 sekundy. Jo, by to mělo fungovat. Když to teď zmáčknem, sekundu svítí, sekundu nesvítí, sekundu svítí, sekundu nesvítí a 2 sekundy svítí. Tak, a teď to pokračuje, jde to tady, a tady je všude nesvítí. A pojede to, až to dojede, to znamená dost hodně sekund. Tady je 3, 6, 8 a jejich 3, 6, 8. 8x8, 64 sekund. Takže teďka minutu to vlastně pojede a i když ty zmáčknu tlačítko, tak se nic nestane, protože to ještě pořád, teď je to třeba někde tady, řekněme, a pořád to pokračuje dál a dál. Teprve až to skončí, tak můžu znova zmáčknout tlačítko a zase to začne od začátku projíždět. Jo? Takže tady se dá vlastně naprogramovat, naklikat určitá sekvence redstoneových impulzů. Tak, no a jelikož my víme, že redstone impuls spustí tady ten výtok, tak já si tady můžu tím pádem udělat následující. Zrušíme zobák a... Tady by se mi hodilo něco, aby šla otvírat čestka. To znamená buď to sklo, nebo schody, nebo half block. Tak tam dáme třeba half block. Uděláme si, nemám tu half bloky, mám dřevěné, proč ne? Použijeme dřevěné half bloky. Takže tady dám half block a na něj dám ten sekvencer ve směru ode mě. Tak. Takže teď ten sekvencer tady bude přivádět impulzy. A dáme si tam, že bych si dal taky dřevěný. Bohužel teda nejde dávat tlačítko na zem, ve verzi 1.8 Minecraftu už to jde, tady to zatím nejde, takže takové to řešení. Takže teď, když to zmáčknu, tak tu začnou chodit impulzy podle toho, co tu naprogramuju. No a já jsem si v kreativu dlouze zkoušel, kolik tyků vlastně potřebuju nastavit to trvání, aby to stihlo vytéct, stuhnout a odejít do bedny. Takže pro ten velký, a tady je clear, pro ten velký, pro tuhle výpust, kde se vypouští celá kostka, to vychází na 40 tyků. Takže když to dám na 40 tyků, a tady si zaklikám jenom ty začátky, tak to vychází akorát, že vždycky, jo, tady to jablík, začne to vypouštět, teď to běží, 40 tyků jsou 2 sekundy, takže 2 sekundy, 2 sekundy, 2 sekundy, 2 sekundy. A akorát tady někde se to stihne stuhnout a odvést a přijde zase klik, další a vypouští to další.
Takže tady můžu nastavit celkem 8krát, že to má vypustit. To je maximum. Jo. Šlo by to pak ještě fintit, že bych dal ještě delší interval a dával bych třeba každý třetí, ale pak by to znamenalo, že celé to běží, už takhle to poběží asi 2 minuty. Ten cyklus, jestli dobře počítám, protože sekunda je jeden, teda 2 sekundy, jedna kostička a tak dále. A je jich tu 64, takže něco přes 2 minuty. Kdybych to ještě zdelšil, tak celý ten cyklus poběží třeba i hodinu a já bych musel hodinu čekat, než bych to znova mohl spustit. Když bych chtěl třeba pustit jenom jednu tu kostku, tak bych tu dal jednu kostku, ta by se sice vypustila, ale pak by to pořád běželo dál a dál, a dokud to nedojede, jo, do konce, tak vlastně to nejde znova spustit. Takže to je takový kompromis, že můžu jich vypustit teda celkem 8 takových kostek. Udělám to samé tady na druhé straně. Dám tady tedy half block, na něj dám, já jsem to tu nechal, že? Tak to. Takže tady dáme další sequencer. To všechno může zůstat, akorát musíme zase zrušit zobáček, jestli se nepletu, nebo ten zobáček, vlastně ne, zobáček tam zůstane, to se normálně pouští, kecám, to se normálně pustí skrz ten zobáček, standardně, tak to, v pořádku. Tam budu pak muset vyřešit přístup k těm bednám nějak rozumně, možná si tam dám trubku a pošlu to do jiné bedny nahoru nebo něco, uvidíme. A tady to vychází, že na standardní odlitek jednoho ingotu vychází na 12 tiků. Tak a jo, a nedíval jsem si s tím taky ten once one režim. Nemám. Oj, teď jsem to vypustil. Nevadí snad. Já to tady rychle zruším, jestli ať nevypouštím více. Snad to takhle zafunguje. Teď to stuhne a vypadne to. Dobrý. A OK. Tak. Takže tady to máme a tady budu muset dělat stejný problém a začíná to tady zavazet, takže do budoucna si rozmístím asi přemístění celé té PC a přeuspořádání tady všeho. Tak, takže teď mám automatizaci PC, takovou to podivnou. Tady nevím ještě, jak to uděláme. Asi to tu zadeklím nějak takhle. Takhle se k té bedně dostanu, takhle ještě taky pořád. Jo, tak takhle bych to nějak nechal. Tady je to bohužel složitější. Ej. Tak snad tak trošku. Je to takové podivné, ale budíš. Takže teď to mám zapojené. Takže když se podíváme dovnitř, máme tam 238 ingotů. Když vypustím 8x7, 8x9 ingotů, v pohodě, ještě se to vejde. Takže schválně. Teď si vyndáme z bedny, tady vznikly 2 ingoty. Ale teď tu teda naklikám, že jich chci 8. 40, once one, zmáčknu knoflík a nechám si jich vypustit 8. Těch 8 je docela šikovné číslo, protože vlastně 8 ingotů, když už by to bylo, jo, že tu můžu dát maximálně 8 ingotů vypustit. Kdybych chtěl vypouštět 9 ingotů, tak už můžu rovnou vypustit tu velkou kostku, protože ta se skládá z 9 ingotů. Takže je to akorát rozumné číslo pro tenhle princip. Takže tady taky schválně zkusíme, jestli to funguje. Dáme tady 8 ingotů, že chci. Tady žádné nejsou, takže když to teď pustím, tak by to mělo vycházet akorát, že to bude stíhat mizet a zase se pouštět. Možná by šlo ubrat jeden tik, jak se dívám. To se dá pak ještě doladit, pokud bych chtěl maximálně rychlost toho ždímat, aby to mělo co nejmenší prostoje. Ale jak vidíte, jede to úspěšně. Nemusím to hlídat, můžu jít pryč. Vím, že mi to nevypustí všechno, jenom tolik, kolik jsem si nastavil. Takže to by byl malý zlepšováček automatizace PC. Jinak v tom RF Tools je ještě šikovnější na to potom kostka, která se zove, tady je taková sada, a když bychom tady ten sequencer, a je tu skvělá jednak timer, který píše, že jo, v podstatě to samé, že v pravidelných intervalech vysílá impulzy, takže tady bych si nastavil, aby vysílal ty impulzy v takovém rozestupu, kolik je třeba, aby to stihlo vytuhnout, odejít a tak dále. A k tomu bych ještě připojil counter,
který umí počítat ty pulzy a po nějakém nastaveném množství pulzů vlastně vyšle signál. Takže v tom counteru bych si mohl nastavit, kolikrát to chci vypustit, a ve spolupráci těch dvou zařízení by bylo zařízeno, že si můžu vlastně nastavit, kolik jich chci vypustit. Uf, to jsem se zamotal. Ale jak jsem říkal, všechny tyhle zařízení mají ve svém základu ten machine base, což je ten rezonant a tak dále, takže momentálně vykraftit je v podstatě nemohu. Tak, už to dojelo, takže tady teď máme výborně 8 bloků železa a tady máme 8 ingotů železa. Takže funguje to správně. Pořád jich tu 158, takže můžu pustit dalších 8 bloků. Tak, a ještě teda další věc, kterou si vyrobím, je, už jsem na to dneska narazil, je ten drcený obsidián, který je ve všem možném. Otázka, jestli ho tu teď takhle najdu. A je na něj třeba vyrobit Towncraft. To bude on kompresovaný, to taky není. A on je nějaký, kdo ví jaký, ale to bylo vidět, když tak vlastně, když si dáme ten sequencer. Je tu někde? Tu je. Když se podíváme, tak tady je Crushed Obsidian z Railcraftu. A jediné zařízení, které ho vyrábí, je Rock Crusher z Railcraftu. A je teda ten Crushed Obsidian, když se podíváme na usage, tak zjistíme, že třeba pomocí laseru se z něho dělá hlavně třeba ty machine framey. Jo, to je celá jedna velká oblast, kterou mi to odemkne, když se dostanu k machine frameu, můžu pak stavět další věci. Všechny ty verze machine frameu, jak se dívám, hardened, basic, resonant, reinforce a tak dále. Čili to je důležité úzké místo, které třeba překonat, a pak se z toho dělá macerátor, ender chestka to vyžaduje, se dívám. Jo, a ender tanky, no prostě kde co, takže Alloy Smelter to bude vyžadovat. Takže to je důležitá surovina, ke které se potřebuju dostat. Takže se podíváme na Rock Crusher z Railcraftu. Railcraft je šikovný, že v té vajle, v tom pop-up menu, nebo ne, to není menu, ale okně, píše i, jak to má vypadat. Takže 3x2x2, takže to bude 3x2, jakoby 6 kostek na zemi, a bude to mít dvě patra nad sebou, které se složí tady z toho multibloku. A ten multiblok je docela žravý na diamanty, ale jsou z toho 4, takže v podstatě jeden blok, jeden diamant. A já jich teda budu potřebovat 3x2, 6x2, 12, takže budu potřebovat 12 diamantů, budu potřebovat 12 pistnů, zase 4, a block of steel je prostě jenom steel do bloku. Dobře, a těch budu potřebovat 3. 3x9 steelu. No, začnu se vybavovat. Takže 12 mám, tady toho mám. Chtělo by to písty. Jenomže při výrobě stýlu jsem narazil na to, že vlastně v Coke Oven potřebuju odstraňovat ten kreosot, aby to fungovalo. Já už tady mám tedy jeden plný tank toho kreosotu, čili 16 bakitů, a potřebuju sbírat další. A došlo mi, že vlastně drum, čili barel, taková ta nádrž, už na něj dosáhnu, protože v začátku to nešlo, protože steel, zase všecko to je ze steelu, plus cauldron je z iron plateu a zase iron, ale už si to teď můžu dovolit. Takže ještě si to zdržím, tu výrobu stýlu, o to, že některý ten stýl, trochu toho stýlu, odkloním na výrobu dramu, abych měl 256 bakitů kapacitu na ten kreosotový oil. Takže jdu vyrábět dram. Tak, takže mám drum a teď bych ještě potřeboval, a asi to udělám, že to zkombinuju tady s tím. Já teď hodně používám ten tank přenosný v podstatě jako určitou trubku, která má
vytahování. Takže když tu dáme drum, nad něj položím tuhle věc, nastavím ji dolů, aby to natlačila do toho drumu, výborně, a z tady z té strany nastavím, aby vysávala obsah, výborně, a kreosot je vysáván do tanku a z tanku je posílán do toho drumu. Takže teď mám tady kapacitu 256 plus 16, ještě ten tank uskladním kreosotu. Takže to vypadá, jo, tři bloky stýlu, jo, takže myslím si, že bych mohl mít vše potřebné na výrobu 12 rok crusherů. 3x2 je 6, x2 je 12. 3x4 je 12. Tak jo. Buch. Máme rok crusher. A zase bych ho dal. Tady z toho se nic vytahovat nemusí, ale nechám si tu radši zase mezeru. A tedy uděláme 3x2 a to celé dvakrát. Jo. Jo, super. Žere to RFK, takže to budu moct napojit tady na dráty tady z tohoto zařízení, akorát bych je tu dal nějak na okolo, takže teď záleží, kolik mám těch Immersive Engineering zase ťuplíků. Mám tři ťuplíky a mám tři wire kouly, či jak to se jmenuje. Takže bychom to dali, bych to dal nahoru. Oho. Doufám, že se to dá napájet kdekoliv, takže když bych to dal, aha, musím se shiftem, šup, kdybych ho dal tady a další protějšek bych mu dal zde, tak bych se dostal teoreticky, že bych to tady ještě ne, tady je EU. Když bych se chtěl dostat tady, tak já bych tu zkusil zakopat se dovnitř. Voda? Ne, dobrý. Nevím, jestli ty torčky nebudou vadit. Tady bych dal další a snad to vyjde. Kdybych dal tady drát, sem drát, zdá se, že jo, a tady drát, můžu to dát přes ty lasery. A sem drát, paráda, zdá se, že jo. Podíváme se dovnitř, máme RF. Takže jo. Takže bych zkusil obsidián nějaký tam, mám tady po ruce, nemám, ale obsidián je zde například. Takže bychom si zkusili třeba čtyři obsidiány nechat rozdrtit. Co ty na to, Crushere? A jde to docela rychle. Aha, a ještě z toho Obsidian Dust s nějakou, myslím, pravděpodobností. Dělá to bumbác, krašujem. Takže paráda. Takže máme vstupenku do dalších, k dalším zařízením. Tak, tady ještě běží výroba kouku. Ověřil jsem teda, že z jednoho block of coke vyrobím 10 stýlů. Takže se to vyplácí opravdu v té formě kostkové, taky je tam ten princip, že to vyrobí 10 místo 9 itemů. Tak, takže jo, železo všechno jsem vypustil, je z toho x steku železa, tady jsem úspěšně, ještě jsem tu teď rozpustil další orečka, které budu dále vypouštět. Takže mám zautomatizovanou pec, mám rock crusher. To by bylo pro dnešek vše, mějte se.